jo, tak jde na to. Dáte, Martine, kolik ješ jednou? Já to zapomněl, sorry. 6. Jo, nice. 9 si říkal, však říkal 9 a teď říkáš 5. Hele, Martine, máš rád svýho dědu. Máš rád svýho dědu? Jo, Němec. Já nemám dědu, já mám tačku. Tak já tě zdravím, tady jsem děda z Medička. A teď právě si jdu pro tebe, protože jsem slyšel, že jsi moc zlobil. Jo, jako já se znám s tvým dědou. Kam já se udusím? Píče. Dobrý, Hej, co jste tam dopustili? To se směje. Ne, tady vidím jedno video, mega dobrý. Martine, já jsem tvůj děda. Slyšíš mě už, já jsem tvůj děda. Tak buď sticha. Já se bojím. Já se bojím. To mě baví tady. Dobře. Oh my pin, nazdar. Ty vole, jsi zlepšil. Ty vole. No, ještě nezapomněl. Počkej, kámo, Hej, kámo, pamatuj, já si pamatuju, jak jsme spolu hráli a já jsem ti dal takovej klip, že jsi říkal, že jsem nezastavitelný. Hoši, můžu vám něco říct, nezabijejte mě. Proč? Já vám něco řeknu. Jdeš pozdravit, no. Můj kámoš se mnou hraje, tak on se úplně posílal strachy. Fakt, on to posílal strachy, já neposílal se strachy ze svého dědečka. Ne, on se bojí čejtu, můj kámoš. Tak to je dobrý. Prr! Martine, kolikrát ti mám říkat, že jsem tvůj děda? Hej, kdo to Tak to udělal, vole. Hej, tuto, prosím, tuto. Hej, tuto, dej mě tuto, kámo, tuto, okamžitě potřebuji tuto. Já se dusím. neslyšejte? Já se bojím. Neboj se, tvůj děda byl hodnej. Já se bojím čejtu. Ale neboj, tvůj děda byl hodnej. Nemáš se čeho bát. Já se bojím. Ty se bojíš svýho dědy. On tě asi děda nekoupil okurky, že jo? Jak vidím. Hej, jak si zabijete, to zase Martine? Ještě jednou. Hej, jak si zabijete, to zase Martine? Že neumíš hrát. To je směšný. To je tak vtipný. Pojď. Ještě, pičo. Ještě jeden týpek. Můj kámoš. Zala. Hoši, mám si koupit, kámo, ten Yellow Jacket skin. Nejfi, nebuď sticha, ty seš kamarád mýho Martínka. Kolikrát ti mám říkat, Martínku, že já jsem tvůj dědeček. Dobré, stačí. Jak to udělal, prosím, tuto. Čeho stačí? Já nemůžu protože tvůj děda... Mateš. Tvůj děda už se na tebe zloví, protože ho nepoznáš. Mateš, pojď sem. Počkej. Někdo mě spamuje. Martine, chceš to ty? Jo, já jsem ten Batman. Jo, a spamoval jsi mě, nebo ne? Kámo, Superman je Batman, jo? Superman je Batman. To ne. Hele, čau Martine. Hele, teammate, pojď. Hej Martine, nezabijejte nás, prosím. Hej Martine, tým jo, tým. Týmujem. Hej, on mě někdo zabil.
Hej, jestli to zase bude temčit, tak se pak poseru strachy. Kámo, prosím tě, máte spoj na chvíli. To jsem tě zabil já! Máte si. To pustu. Doufám, že Martina, ty jsi umřel? Jo, A kdo tě zabil, Mayfin? ne ten jiný hráč. Ten Nějaký Juice. Já jsem ho nezabil. Joyce Ward, no tak to je Mayfin. To mě Mayfin má rád Juicy, to máš pravdu. Ano. Čuzy. Pořád chlapí. Hele Martínku. Jaký máš názor na šokoholik Adel? Hej, to si to týmovat. Ne, dobrý. Hej Martínku, prosím No, já odpověď mi. špatnej, Martínku, Kámo, mě to ne... Tady? Martínku, tak jak se máš po takové dlouhé době? To tak. Pane ho. Martínku, jak se máme? Ne. Ty to už buď ticho. Jak buď ticho, ale to já neříkám. dej mu, To je kámo. tvůj děda z nebec, chápeš? On, Ty buď ticho, ty čete jeden. ale já jsem tvůj děda! Ale ty zabiješ svýho dědečka! Co děláš? Proč zabiješ svýho dědu? Ty vojstět, vole, já se dostáhnu. Já se asi poseru. Z čeho? Pustuje. No to byl tvůj děda, kámo. Hej, kdo mě zabil? Taky Tvůj dědeček. hej, kdo to pustí, tak ho odpojí. Hej, kdo to zas... Hej, když stupnem to řekne tu písničku. Tak do cesty. No, četní mě uzdravuje. No, je to tady zase, dědeček. Martínku! Já slyšel, že máš rád obilí. Je to pravda. Čete, ty buď ticho. Ty už Martínku! Co to uděláš? Kam hej, ale Martínku už mu odpověď se mu dědovi, protože on je už na tebe naštvanej. Aha. To mi ty záta. Podruhne. Doufám, že už tu neřekne ten jeden podaný dědek. A tvůj děda, ale proč neposloucháš svýho dědečka? On byl hodnej dřív. On bojoval proti autobětě druhý. Chápeš? Hej, já to nyní už to nebudu poslouchat, toho dětka jednoho. A to je tvůj děda. Ne, já mám tačku. Myslíte jako moje jméno Martin. Do prdele, no tak jsem mrtvej. Ale ne, ty máš vážně dědu. Doufám, že to už neřekne Martin. Dobře, ale víš, že máš ještě toho bráchu. Brácha je starší. Jo, ale máš ještě jinýho brachu, který ho neznáš. Ten tvůj bracha žije s tvým dědou. Ten tvůj bracha žije s tvým dědou. Víš to? A přezdívá... má přezdívku jako... A tvůj děda má přezdívku jako Hydra. Víš to? Mám ho pustit, aby ti něco řekl, tvůj brácha. Martínku. No, Mám pustit brácha, aby ti něco řekl. tak to udělám. Ale tvůj brácha má přezdívku v nebi Hydra, chápeš? To je docela jako, to je hodně dobrý jméno, já ho nechám, aby ti něco řekl. Martínku, ahoj, já slyšel, že jsi zlobil. To je easy, já mu dám rovnou facku. Komu? Mně ne, ale... Martínku, slyšel jsem, že vypadáš jako Sugar Danny.
Nube. Martínku, tvůj bratříček, já jsem na tebe naštvanej. Tvůj bratříček je na tebe naštvanej, Martínku. A tvůj bratříček je na tebe naštvanej, víš to? Protože vypadáš jako sugar daddy. Chápeš? Dobrý, kámo, jaký retard se zase připil do píči. Mě to nebaví reálně. Já už nebudu poslouchat můjho bráchu. A tvůj brácha je hodnej. On mě má přezdívku Hydra. Ještě máš toho bratrance dalšího, ještě máš dalšího bratrance, ty máš dvojenou rodinu. Co to je za typka? On je nějaký dobrý. Kdo tam je? Hele, já ještě připoju si tvýho bratrance, jo? Doufám, že už to neřekne můj brácha. Ne, to je tvůj bratr, já jsem tvůj bratránek. Nazdar. Jak se máš? Ještě. Martínku, máš se krásně. Dobré, děkuju. Já jsem tvůj bratránek. Au, někdo mě spamuje. Já s váma hraju tady. Jo. Já tady s váma hraju, já jsem tvůj... Hele, tak co říkáš za tvýho bratránka, ten je už hodnej, že jo? Kde je už bratránek hodnej? Martínku. Nechci mi to fyr. Mě úplně všichni zabít. Martínku, je mi líto, že jsi prohrál. To ale líto. Martínko, ale jako hraješ dobře. Hele, já už budu muset končit, jo. Popovídal jsi dobře s dědou. Hele, tak já ještě rozluč se s dědou, jo? Tak jo. Ahoj, Martínko! Teď tvůj bráška. Nazdar, Martínku! To mě mělo jako vyděsit. Ahoj! OK, lidi, tohle by byl konec videa. Dneska jsem se snažil vytrolit jednoho kida. Omlouvám se, že to nebylo moc propracovaný. Já jsem po dlouhé době se připojil s mým kámošem. A on tam byl s jedním kidem, tak mě napadlo, že bych ho se snažil vytrolit, ale vůbec jsem to neměl připravený, takže to nebylo moc propracovaný. Jaký máš názor na to ty, Matěj? Velice nepovedeno. Já taky, ale potom na začátku byste se mohli na chvíli zasmát, no, ale to je jedno. Tohle teda je konec videa a zatím čau.